Ahoj Sisně. Čau. Čau Sisně. Čau. Čau Sisně. Čau. Čau Sisně. Čau. Ahoj. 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 Čau, další Sisně. Čau. Čau Sisně. Čau. Ahoj. Pojďem Sisně. Pojďem Sisně. Běž. Ne, tak Tori, co ti to tam hledá, že? Tori, cecek, že? No. Titráču. A pijeme vodičku. Pijeme vodičku, hezký, no. No co to tam je, že? Je tam vodička, že? Je tam vodička, že? Tatínkův ocas je strašně zajímavý. No, ten tatínkův ocas je strašně zajímavý. Ty čunče. A co to ten táta tam má? On tam nemá cecky, že? Táta nemá cecky. Moje noha je taky zajímavá, ano, moje noha, no jo, jasně, všecko je zajímavý, no všecko. No, tady je maminka, no jasně. No, aj ty moje kalhoty, jo, aj kalhoty mi taky zničíš, jo, kalhoty, no jasně. No co ty, malá misínko? Co, malá misínko? Co pak? Taky budeš útočit? Taky s bráškem útočíš, jo? Tak, tohle je penečka. Toto je pejsek číslo 4.
Pejsek číslo 3. Pejsek číslo 1. Mamka zavazí, že? Jsem 2. 1 teda. No. A tady je pejsek číslo 2. Tady je ten šudo. Tady je ten pejsek číslo 2. No, ten táta, že? Pejsek číslo 2. No, dej tátovi, dej mu. Dej to tátovi. Tak, no, pejsek číslo 2. Ahoj, co? No jasně, zakosni se, no jasně. No jo. No, dejte tomu tátovi, dejte tomu tátovi. Pejsek číslo 4. Pejsek číslo 1. No, 1 seš, no jo, seš 1. 1, no, pořádně. Pak máme, tady je si Fenečka. Fenečka taky. A budeš kousat, holka? Budeš kousat? A tady je naše 3. Co tam děláš? Kam se schováváš? 3. Ukaj se mě. Ukaj se, pánečku. No jo. No, vy jste krasavci. No, táta. Ten táta, že? Táta. Takhle akčně si tady žijeme. No, tomu plišákovi musíte dát. Musíte mu dát co no jo. 4 útočí. Táta zase. Pejsek číslo 1 a 2. A co budete dělat, co? Budete útočit? Budete útočit. Jo, útočit. No, 1. Au. 2. Teda. S tím tátem je švanda, že? Co tam děláš? Co? Špunte.